Víte o tom, že Sněhurka už má jenom 7 trpaslíků? Víte o tom, že Sněhurka už má jenom 6 trpaslíků? Kejchal skončil v karanténě. Ha! Ahoj přátelé, já vás vítám u nového videjka. Máme pátek 17. prosince. Přesně za týden máme Štědrý den. A my dneska budeme dělat klobásy. Zítra nás čeká výlet do Plzně, ještě po nějakých nákupech a tak dále. A v neděli tak se bude udit, takže si myslím, že se máme opravdu na co těšit. No a my jdeme na to. Tady máme takovýhle krásný nádherný bůček, který koupila Janička. Takže jdeme vykostit, nakrájet a potom budeme krájet ještě další masičko. Takže paráda, paráda, už se nemůžu dočkat. Přátelé. A dál tady máme vepřovou plec, dva krásné balíčky. Takže si to jdu rozbalit a opláchnout. Kuky kuk ještě jednou. Já jsem máš malý modlíček. Bůček si dám do lednice, aby stuhnul a pak se líp mele. Kapiš to? Ještě času.
Kuk, šmudlíček těch láší. Kukovičku máme nakájenou. Čo. Tak, a jdeme si sestavit mlýnek. Takže napřed si to dáme na hrubo. Ne, napřed by to chtělo třeba nožík, že jo? Takže takhle. Dáme nožíček. Dáme koleško. Zatočíme. Tak. Teďka by to chtělo kličku. Tak a zajistíme si kličku. Nahrubo nameleme tu krkovičku a potom najednou budeme mít bůček. A ještě tam patří potom hovězí, ale to už máme namletý. Takže to takhle upevníme krásně. No krásně jsme si to upevnili. Tak, šipita. Tak a jdeme na to. Thank you.
přátelé, my máme sobotu a vyrážíme směr Plzeň. Právě jsme v Záchlumí, čekáme na senátora a potom už směr Plzeň. Nákupní horečka se nás ujímá. No a potom doma budeme dělat klobásky. Taky. Takže dneska to bude velice náročné. Tady máme naši Aničku. To dáme, my jsme žádný bečka. No, tak o tom ani potom. Takovejhle kousek. Ty hele, můžu najít druhou ponožku a tady byla tečko. Jo, někde bude. Jo, tady to. Au! Počkej, teď se nezvede ani bába. No, jak vidíte, tak jsme tu z výletu. V Plzni teda blázinec šílený. Máme ještě dneska vlastně sobotu. Do zítřka máme naší Elišku. Jak jsme mohli vidět, teďka řádili s babčou v ložnici. No, a my se půjdeme pomalu vrhnout na klobásky taky. Tak, přátelé, a opět jsme u výroby klobás. Dneska k tomu máme patřičné osvěžení. A můžeme se na to vrhnout. Teda jsme si namleli vepřový plecko. Dneska si nameleme buček. Byl přes noc v lednici. Takže se bude mlít jedna báseň. Eliška řádí s Bibi Bum. Povlečení a to, víš? Jo. Je čučuvá. Tak máme, přátelé, konečně semleto. Máme 10 hodin večer, takže 22. A konečně teda po třech úmorných hodinách máme semletý maso na klobásky. Takže jako byla to dřina, o tom ani potom. Takže tady máme, kolik to je, lásko? 8,5 kila? Ano. 8,5 kila masa, bůček, plecko a hovězí. Tady se nám rozmáčí chobotnice. Vypadá to zajímavě, ale budou s tou klobásy fakt. No a jdeme si připravit koření. Chobotnice ještě. Jo. Takže dej vzej ty mazej dolů. Jdu.
Jdou, nebo se naučíš lítat. Zapneme si váhu. Tak. A Janíčka dokumentuje, komentuje. Jo. Teď si to jako bude vážit. Tak, schválně. Co? Váží to? Váží to, jo. Váží, dívej, tady. Ty prdě. Takže si dáme na těch 8,5 kg kolik soli, lásko? Hodně. Hodně. Jo. Tak to jo. To je tajemství šéfkuchař. Tajemství šéfkuchař. Takže dáváme pragandu. Přiměřeně. To bylo ti pohácené. Přiměřeně. Přiměřeně, přiměřeně, přiměřeně. A stačí. A stačí. A šup, šup s tím do masička. Tak. Tak, pokračujeme dál. Tady máme naši Janíčku nejšikovnější. Daisy, mazej dolů. Vražte tam bejku. Můžu, jo? Jo. Do you pick just a little body? Ne. A teďkon papriky. Papriky. Papričku. Papriky. Na to. Na... Tak dáme kolik? 8,8. To je na kilo? Jo. Nevím, aby to pak nepálilo moc po ty paprice. Tak dáme 6,6. Leď, tak dej 6 ty pálivý a 8 dáme ty sladký. Tak 5. Tak 5. Kde to Janičce, kde to? Dneska jo. Dneska už mám nervy úplně v pohodě. Dneska už mám nervy úplně v pohodě? No. A čem jsem tě včera vytočil? Ty ne. Po dnešním výstupu v Plzni. Nemělo se to adrcenýho kmínu? Adrcený kmín, přiměřeně. Ale mělo se to rozmíchat ve vodě? To je jedno. Teď to řekneš jako jo, tak ji tam přidáš potom, ne? To bude stejný. Jo. Aby se to lepilo na prstíky, viď? No, no tak. A kmínečku tam máme kolik? Tady jenom, že tam se může přidat. Tak dvě. Dej tam dvě. Tak. Takže bychom tam měli mít všechno, viď? A česneček tam přijde. Česneček. Přimačkáme. Jo. Budeš to mačkat ty, nebo ho budeme mačkat? Jo, ukáž, já to tam namačkám. Tak to tam namačkej. Vraž to tam, bejku. Jo. Hromča potom bude patnula, patnula. No, kde to je, Janičce, kde to? Je to šikovná holka. To byl smích, že mi nešel promáčknout česnek. Čekám tam dáme. Asi jo.
nalejeme trošičku vodičky, jelikož už to máme všechno pořídí a sůl. Takže nalejeme trošičku vodičky. A samozřejmě to musíme pořádně promíchat. Ty běž dolů ještě kanátku, padej dolů. A jdeme na to. A to studí. Tak a je to. Patlala. Musíme pořádně promíchat samozřejmě, aby se nám to všechno parádně spojilo, že jo, chutě. Aby jedna klobása nebyla nemastná, neslaná. A druhá klobása nebyla slaná jak slaneček. Takže tak. Jo. Dělá důležitý. To teda. Jo. Ale klidu, jo, pane. A bohači, klidu. A ty baby, no tango. Ale neskákej a pracuj. A jdeme spát ještě dneska, viď? Jo. No. Uvědom si, že nám u ložnici spí vnučka. Mm-hmm. A to bude ráno stávat što, o 6:30. Co no tomu chceš říct? Že babi a děda budou prostě spát díl, no. Děda možná, babi ne. Ale jo. A docela mu to jde? Tak babi ne. Co se týká patláního, tak to je moje. Ty vole, kde zase ten... Tak přátelé, máme to hezky zamícháno. Má to takovou krásnou barvičku. Tady máme naši narážecí věcičku. Janíčka tady motá střípka. Hledám začátek a konec. Hledá začátek a konec. Už jsem se udělala. A my jdeme narážet. To jsem zase ztratila začátek. Je to vlastně musíš celý na toho víc, to mi nedošlo. No. Sexuální výchova v praxi. Ty jo, brož. No jak to? Spolku by se s tím mohla živit, Janíčka. Tak to drž aspoň tady vepředu. Kde? Nebo tak to drž tady. Přátelé, a je tu den, na který jsme se všichni těšili, jelikož jsme do půlnoci včera dělali klobásky, mleli a plnili. No, tak dneska je konečně den D a jdeme udit. Nebo spíš den U a jdeme udit. Ha! No, takže tak. Tady máme naši udírnu Deluxe a jdeme si to připravit. A báči jde zatápět. Tak na kolikátý pokus se nám to povede? Určitě na první. Tak. Tady to začíná hezky pomalu roztápět. Už tam máme 30 stupňů.
Tak, za chvíli budeme vkládat klobásky a budeme udit. Tak, a už máme klobásky v udírně. A jdeme krásně udit. Janička už je uzená. Janička už je uzená, ta půjde taky, koukám, celá do pračky. Jo? To bude sranda, viď? No. Tak. Tak, a jdeme to překlopit. Zvládneš to, lásko? Tak, hele. Janička to překlopí. No. Tu poměr se nám otočil? No, Eliška. Mňam, mňam. Tak jdeme dát domů mňam, jo? Tak jdeme. Tak a tady máme náš krásný vánoční stromeček. Ještě teda neozdobený, ale jdeme ho zdobit. Takže jupi a jej. Tak přátelé, máme 19 hodin v neděli a klobásky máme krásně vyuzený. No, 58 klobásek. Mňam, mňam, mňam. No, já se s vámi, přátelé, pro toto videjko rozloučím. Doufám, že se vám líbí. Pokud ano, budu rád za like nebo odběr. A těším se s vámi u příštího již vánočního videa. Tak jo, mějte se krásně a svátečně. Pa, pa, pa.